Hezký den, vážení přátelé. Mé jméno je Robert Slovák a vítám vás na webu životbezhranic.cz. Speciálně v sekci, kde jsme pro vás připravili online filmy, které si můžete i hned pustit. Filmy jako takové vám pomůžou z hlediska osobního rozvoje, nebo taky podívat se na život, na určité věci z jiného úhlu pohledu, anebo vám taky pomůžou s podnikatelskýma dovednostma a respektive rozvíjet své dovednosti k tomu, abyste mohli vydělávat více peněz. A teď už klikněte níže pod toto video a podívejte se na své online filmy. Mějte se fantasticky a užijte si to. Hezký den!